Minutovky. Čau lidi, v dnešní minutovce vám řeknu, proč se inspirovat u marketingu a proč byste se měli dívat na show, ze které se vypadat si dva díly před spaním, protože pak budete chytřejší, lepší, efektivnější a zvládnete lépe svoje produkty a svoje zákazníky. A dovedete svůj marketing do cíle, do kterého se chcete dostat, a to je samozřejmě cíl, kde jste úspěšní a bohatí a kde dáváte užitek ostatním lidem. A já vám přeju, aby se vám dařilo v dalším roce, aby se vám dařilo v dalších letech, a abyste samozřejmě nezapomněli na to, že tady existuje show, ze které se Filipa, a hlavně odebírali můj show a dejte like, pokud se vám tohle líbí. Kurde, to je ultra. Jo, hej. Už je to 100 minutovek.